se líbí, když ty český tvůrci se snaží jako nějak riskovat. A myslím, že ten způsob, jakým to bylo natáčení, jak je to všechno vlastně venku udělané, tak to asi přinese nějakou novou atmosféru. Mám pocit, tam je to tak jakoby jiný, nevím, prostě pocit, když to vidím ty obrázky, nebo vím, co jsme točili, tak nevím, takový pokus jako jít zase někam jinam. Anetko! Karolínou vlastně byla výhoda, že já jsem vlastně vůbec neměla pocit, že točím s dítětem. A pak vždycky bývají překvapení scény, které se dají snadný a člověk se na nich zasekne, jako třeba otoč a lekni se. Velký jako hororový leknutí a to je na tom hrozně zábavný. Ne? A akce. No, jde to tam taky fakt, že bylo šílený vedro a prach a ten domek nevoněl. Tak co? První noc v novém domečku. Mě bavily ty scény v tom překvapivě asi možná pro tebe. V těch polích, když jsme běhali. Já mám jako ráda jako akčňáky a ty dramatické vypjaté scény, tak to mě bavilo. Jak se Hurvínek učí po lednici a říká, u lavice dítě stálo, sprnda, hrnda, křičelo. Řekla jsem si, že už do pokoje. Sprnda, hrnda, křičelo. Podíš, no. Nutně s vámi potřebuju mluvit. Ona mluví o nějaké bytosti, která se bere a nevrátí. Ta samota a to horko, to je ona chodí a bere. Dej se dítě, řekne ti. Kdo?